Je pondělí 27. května. Posloucháte Studio N, tady je Filip Titlbach. Dnes o tom, jak se na chvíli stal z rozhádaného národa jeden tým. Ale už se nestane nic. Česko má 13. zlato. 13. zlato a má ho doma. Čeští hokejisté ovládli finále mistrovství světa. A před domácími fanoušky vyhráli se skóre 2-0 nad Švýcarskem zlaté medaile. Je to první české zlato na domácím šampionátu od roku 1985, což neslavila pouze vyprodaná O2 Arena, ale kromě davů v ulicích měst i 15 000 lidí na Staroměstském náměstí. Co pro Česko vítězství v hokejovém šampionátu znamená? A vydrží Češkám a Čechům nabitá soudržnost? Budu se ptát redaktora deníku N Tomáše Linharta. Tomáše, vítej, ahoj. Ahoj Filipe, díky za pozvání. Dlouhé čekání na 13. titul mistrů světa končí. Dnes to národní tým dokázal. Já když jsem šel dneska do práce, tak jsem kolem 11. dopoledne tady na národní třídě potkal pár fanoušků v dresech, co měli v ruce vyvětralý pivo a tak se jako šourali po těch tramvajových kolejích. Co ty slavil? Já jsem slavil tak, že jsem přijel domů asi ve 2 ráno a sednul jsem si k počítači a šel jsem dopisovat ještě text, který dneska ráno vyšel. Takže takhle probíhaly moje zlaté oslavy. Já jsem si všiml, že jsi tam nebyl na těch kolejích, tak jsem si říkal, že jo, přesně. Asi něco děláš. Moc jsem úplně neslavil, i když samozřejmě bych rád, jako ta atmosféra byla výborná včera, ale samozřejmě nedá se zapomenout, že člověk tam nebyl jako fanoušek, ale přece jenom jako z pracovního hlediska. Dobře, ale tak když jsi byl v té O2 aréně, tak ses asi úplně neudržel, ne? Když padl gól a ten druhý potom. No, to je třeba zajímavý, že ty novináři, kteří tam jsou pracovně, tak mají vlastně vyloženě od IIHF, Mezinárodní hokejové federace, v pokynech, tak jako media guidelines, který dostaneme, zakázáno projevovat jakoukoliv náklonost některému z týmu. Že vlastně novinář, který je na novinářské tribuně, tak nemůže tam přijít v dresu a nemůže fandit, skandovat, skákat, takže ty tam fakt máš být jako ten nestranný pozorovatel, který popíše průběh zápasu. Ne, že bys to vždycky dělal. Taky jsem tam viděl jednoho člověka v dresu, možná to byl třeba někdo náhodný, kdo si sednul na špatnou tribunu, ale určitě tuším, že to bylo v nějakém zápase Švýcarů, ne včera proti Čechům, ale když hráli Švýcaři nějaký jiný zápas, tak někdo ze švýcarských novinářů tam jako určitě tak jako radostně si tak trošku jako zavísknul. Jo? To se určitě stalo na radostně tribuně. Si zavísknul. Počkej, ale neříkej mi, že když to tam napál ten Pastrňák, tak si tam stál, nic nedělal s kamenou. Jsem seděl. Dobře, tak seděl s kamenou tváří. Hájek, Kundrátek, dává Pastrňák. Jo! Roberte, tobě vypadl hlas, já to za tebe vemu, neskutečný! Neuvěřitelná slova! Kamená tvář asi úplně nebyla, asi nějaký úsměv se tam rozvinul, nicméně určitě jsem nemohl vyskočit z toho sedadla, protože jsem měl na klíně položený notebook, do kterého jsem se snažil zaznamenávat ty aktuální momenty, takže určitě jsem jako radostí nevyskočil a upřímně ta euforie tam byla veliká, takže já si ani jako nepamatuju, co okolo mě v tu chvíli zaznívalo, protože celá ta hala těch 17 000 lidí, víc než 17 000, najednou jako křičelo a já teď jako nevím, co ty novináři okolo mě dělali a jestli někdo z nich jásal, tleskal, určitě se tleskalo. Spousta lidí automaticky, když padne gól, vytahuje telefony, mě nevýjímaje někdy a natočí si tu atmosféru, jak celá ta arena slaví. To se tam určitě dělo a to jsem jako při některých předchozích gólech jako taky dělával. Aha, to jo. To já jsem se jako nezávislý novinář velmi často porušil ta pravidla, ale naštěstí doma u televize, takže. A tak to je v pohodě, protože ty jsi byl jako u televize doma jako fanoušek, ty jsi tam nebyl akreditovaný, jakože o tom píšeš jako v Hledišti, jo. To je možná ten rozdíl, ale vlastně to by mě zajímalo. Sledoval jsi ty včera mistrovství světa a jeho finále? Fandil jsi? Jasně, že jsem fandil. Já jsem koukal už od toho semifinále, ne vlastně ještě dřív. Na Karlíně jsem potkal fanoušky venku u hospody, tak tam někde to začalo u mě. Semifinále to bylo jako první třetinu, jsem tak jako šel kolem televize, druhou třetinu už jsem tam jako napjatě seděl, třetí třetinu už jsem byl 10 cm svým psychtem od té televize, no a na finále jsem se připravoval celý den. Takže ty jsi takový ten typ fanouška, který zaznamená, že se něco děje, až když se nám začne dařit v té vyřazovací fázi. Já si myslím, že nejsem typ fanouška vůbec.
Mně ten koncept fanouškovství moc, jak si osobně nic moc neříká, ale jo, tak samozřejmě nechal jsem se strhnout atmosférou, takhle bych to řekl. Kdo by ne vlastně včera, já myslím, že ten včerejšek k tomu úplně vybízel, takže to naprosto chápu. Jako, kdybych neseděl na té novinářské tribuně, tak se nechám strhnout úplně stejně. Tak bych tě potkal na těch kolejích dneska ráno. Je to dost možný. Ale takhle, nebudeme se tvářit, že já jsem ten, kdo rozumí hokej, ale ty mu rozumíš. To bych se taky úplně jako nechtěl tvářit, ale můžu to předstírat. Ten šampionát si poslední dva týdny skvěle pokrýval na našem webu. To je prostě fakt. Tak když to zhodnotíš, tak jak jsme to včera odehráli? Já si myslím, že velmi dobře. Jako jestli stačí tahle stručná odpověď. On se vždycky říká dobrý hokej. Jako hrál se dobrý hokej, ať to znamená, co to znamená? Vlastně jo. Minimálně z českého pohledu ano. To odráží už ten výsledek 2-0. Tam bych řekl, že především jako klíčový, že Češi dokázali oproti Švýcarům neinkasovat. Švýcaři byli jako velmi silný tým a udržet čistý konto proti ním jako je velmi cenný. To ukazuje vlastně na dobrou práci českého brankáře, české defenzivy. A o tom, jako jestli to byl dobrý hokej, dobrý výsledek, fakt tam bych řekl, že se jako počítá ten výsledek. Jako spousta hráčů i po předchozích zápasech se nechávala slyšet, že jim je vlastně jedno, jestli vyhrajou 1-0 nebo 7-3, jako v semifinále proti Švédům. Hlavně, aby to dospělo k tomu kýženému konečnému efektu a výsledku. Ale byla tam nula, protože dostal, nedostal. Přesně tak. To se včera povedlo, ale například jako i náhledy některých hráčů v průběhu zápasu se lišily. Jak když jsem tam seděl na tribuně, tak já jsem jako v jednom uchu měl puštěný sluchátko s přenosem Český rozhlasu a tam vlastně ty novináři rozhlasu, potom co skončí třetina, tak hráči jdou z ledu a vždycky jako jeden z rozhlasáků tam dělá takový jako prostě flash rozhovor a vždycky si odchytne nějakýho hráče, který jde z ledu a třeba na půl minuty, na minutu mu položí 2-3 otázky. A takhle po první třetině se ptali někoho z českých hráčů, myslím, že to byl Ondřej Kaše, a ten po první třetině říkal jako, no určitě nemůžeme být spokojení, nějaký šance máme, ale pořád je to 0-0, musíme to proměnit. Oproti tomu vlastně lišil se náhled třeba Ondřeje Paláta, ten naopak, když po první nebo druhý třetině mluvil s českou televizí, pořád to bylo 0-0, on v ten moment říkal, jo, panuje spokojenost, hrajeme dobře, jen tomu chybí gól. Jo, takže vlastně říkali to samý, ale myslím, že ten náhled na tu spokojenost s tím výkonem byl u těch jednotlivých hráčů trochu jiný. Máš pocit, že se během tohohle šampionátu zrodila na ledu nějaká nová česká hvězda? No, jako kdybych měl vyzdvihnout jedno jméno, je to asi těžký, protože přece jenom je to týmový sport a tam je, přijde mi to vlastně i nefér ukazovat na některé individuality, ale jako jednoznačně se zaskvěl brankář Dostál, který moc gólu nedostal, ten vzhledem k tomu, že na turnaji třikrát vychytal čistý konto, tak byl vlastně i po zásluze jmenován nejlepším brankářem, byl zvolen do All-Star týmu toho turnaje. Takže to je jako skutečně fenomén, protože Lukášovi Dostálově tuším 23 let, ale na druhou stranu nedá se říct, že by on na sebe upozornil až na tomhletom turnaji. On, i když je mu 23 let, on už teď nevím jak dlouho, ale několik let hraje v Zámoří, hraje v NHL a tam se určitě nedostal náhodou. On vlastně tu dobrou výkonnost musel prokazovat konstantně, dlouhodobě, takže to, že se mu povedl tenhle ten turnaj, to je, bych řekl, nějaké jako vyvrcholení jeho dlouhodobý dobrý práce. Já jsem byl, kromě samozřejmě Pastrňáka, který to tam celý opanoval, úplně odvařený z toho, co tam předváděl obránce Radko Gudas. Ten do toho dal tolik, jak to říct, síly a energie, že jsem si říkal, že tahle země je fakt v bezpečí, že má policii, armádu a Gudase. Jo, já si myslím, že Radko Gudas je takový fenomén. A trošku škrtič? Jo, asi jo, jak ukázal proti Američanům. On se s tím jako na ledě moc nemaže a myslím si, že to je takový faktor, který tomu českému týmu dodává trochu jistotu, protože právě Gudas není úplně hráč, který by na sebe jako nutně potřeboval strhávat pozornost, ale zároveň už jenom tím, že tam v tom týmu je, tak zkrátka vysílá nějaký signál soupeřům, jako nezahrávejte si s náma, je tady ten Gudas a když se mu něco nebude líbit, tak si na vás prostě někde počíhá, pak vás sundá. To včera předvedl čistě, tak jako bez faulu, v tom finálovém zápase i proti Švýcarům. A myslím si, že ten faktor, že ho Česko má ve svých obranných řadách, tak spoustě dalších obránců a vlastně i zbytku týmu dodává na nějaký jistotě. Řekni mi, proč byl vyloučen z toho šampionátu ke konci Jan Ruta? Jan Ruta jako jeden z obránců, jeden z obrané sedmičky, vlastně původně vybrané v té sestavě, tak si to finále nezahrál, protože v semifinále proti Švédům se dopustil faulu loktem na švédského soupeře, který mířil na hlavu. Když v hokeji faul míří na hlavu, tak se nejedná jenom o vlastně menší trest, ale rozhodčí mu ve hře měli pravděpodobně udělit větší trest, kdyby to viděli nebo kdyby to tak posoudili. Ti dva hlavní rozhodčí v tom semifinále se dopustili chyby, že tohleto přehlédli a tím pádem Ruta, který
tedy v tom zápase semifinálovém nedostal větší trest, tak byl následně potrestán disciplinární komisí Mezinárodní hokejové federace distancem na jeden zápas. Proto potom nemohl nastoupit v tom finálovém zápase. To mistrovství světa v hokeji se letos konalo nejenom v Praze, ale taky v Ostravě. Dokonce byl zbořen návštěvnický rekord. Letos na tribuny přišlo skoro 800 tisíc lidí. Co tohle říká o české lásce k hokeji? České lásce k hokeji, no asi to, že je velká, když to mám jako pojmout úplně jako jednoduše. Ne, ale minimálně to o nás jako potvrzuje zaprvé spoustu takových těch jako negativních kliše a stereotypů, když se vlastně řekne, že Češi jsou prostě národ fotbalových trenérů a politických analytiků a hokejových odborníků, tak to byl včera úplně každý. Ale vlastně i v tom dobrým. Jako já si myslím, že já kdybych seděl v hospodě nebo u televize, tak bych stejně jako ty byl rád tím hokejovým expertem, protože tohle je přesně jako ta chvíle, kdy si to člověk může užít. Já si myslím, že jako v Česku je to jako jedna z mála věcí, která jako lidi dovede spojit, a to i ty, kteří jsou jako velký sportovní nadšenci, tak i lidi, kteří se běžně na sport nedívají. Přesně tak. Jako vidím to i ve své blízkosti, ve svém okolí, že na semifinále a na finálový zápas se prostě šli koukat lidi, kteří za celý rok, jak rok dlouhej, se prostě na sport v televizi moc nedívají. Ano, a najednou vytáhneme elektronickou tušku doma. No jasně, přesně. A nebo najednou pak prostě vidíš to i prostě na svých sociálních sítích, že jako lidi na Instagramu sdílejí hokejový content, i když jako běžně přes rok se hokejem nezaobírají. Na druhou stranu, abych byl fair, jako ani já se běžně hokejem přes rok nezaobírám. Já jako rád sleduju národní tým a teď jsem se věnoval tomu hokejovému mistrovství, protože to je velká událost, byl to velký svátek, který prostě v Deníku N jsme nemohli opomenout, ale jako já, abych se přiznal, jako nejsem hokejový expert ani sportovní redaktor, vlastně jako stoprocentně. Hokej prostě taky na denní bázi nesleduju. Jo, vím, kdo vyhrál extraligu, ale na druhou stranu není to tak, že bych chodil na ty zápasy a koukal na ně. Myslím si, že tyhle ty mistrovství nebo i olympiády, které jsou jednou za 4 roky, jsou velký sportovní události, jsou to velký sportovní svátky a mě asi nenapadá jako jiný vysvětlení, než to, že Češi to mají prostě rádi. A nebo může to být tím, že prostě třeba není jako víc jiných důvodů, který by Čechy nějakým způsobem jako jinak sjednotili, nebo u kterých by se mohla projevit nějaká jejich radost nebo euforie. Hmm. Ale na druhou stranu nejsem sociolog a tohleto hodnocení bych jako radši přenechal někomu erudovanějšímu, protože bude to lepší, než se toho bude dopouštět jako amatérský sociolog lomeno novinář. Když se dostanu k tomu zápasu, tak ze všech stran se ozývá chvála na to, jak byl ten tým sestavený, tleská se za to trenérovi Rulíkovi. Mě by vlastně zajímalo, jak hodnotíš tuhle sestavu v kontextu hokejových šampionátů. Jestli tohle, co jsme sledovali, je vlastně jeden z nejlepších týmů v historii, anebo ne? Na to existuje spousta názorů, ale minimálně už jenom proto, že ten český tým slavil zlato, tak se dá říct jednoznačně, že ano, že ten tým byl opravdu kvalitní a že je prostě nejlepší na světě. Tečka. To je fakt. Na druhou stranu… A prostě zlatý kov na krku, jo, takže jo, ano. Přesně tak. Možná ještě vlastně v souvislosti s tou soupiskou vlastně řešilo se hodně věcí jak před turnajem, tak i v průběhu turnaje, protože ta soupiska toho hokejového týmu se doplňovala. A možná bych jako vypíchnul ještě jedno zajímavé jméno v souvislosti s finále, když jsme mluvili o Janu Rutovi, který byl potrestaný a nemohl do toho finále nastoupit. Ve finále se jako 7. obránce představil Jan Ščotka, což je tak jako neuvěřitelný příběh. Tenhle ten hráč byl po celý 2 týdny toho turnaje, vlastně ještě delší dobu předtím, během přípravy, on byl jenom jako náhradník. Byl v pozici, že trenéři mu už před turnajem řekli, hele Honzo, nebudeš hrát, máme tady lepší hráče, buď tady s náma, připravuj se, kdyby někdo vypadl a třeba budeš mít štěstí a jako tvoje štěstí znamená smůla někoho jiného, ale třeba tě budeme potřebovat, v takovém případě tě nominujeme a dopíšeme na soupisku. To se skutečně stalo a právě jako paradoxně až na ten nejtěžší, na ten poslední zápas proti Švýcarsku. Ščotka vlastně sám po zápase včera novinářům přiznal, že na ledě byl naposledy asi před týdnem jako s týmem na tréninku. On po tom, co byl vlastně definitivně vyřazený ze soupisky, po tom, co přijeli Pastrňák, Zacha a Nečas NHL, tak bylo jasný, že už se na led nedostane, pokud se něco nezmění. Takže pokud jsem to pochopil správně, tak on musel i odevzdat akreditaci na to mistrovství světa. Sice zůstal s tím týmem na hotelu, chodil na nějaký taktický přípravy, trávili čas společně s těma spoluhráčima, ale už jako nechodil na tréninky. Říkal, že jako jednou za celý poslední týden se byl sklouznout na ledě v pražských Letňanech, ale jako nedostal se ani do tréninkové haly v pražské O2 aréně, nebo vedle pražské O2 arény. Takže jako v téhletý situaci naskočil do finále a musím říct, že to, jak jsem viděl, jak si tenhle ten hráč vlastně včera počínal, jak suverénně a s klidem, jak nechyboval,
tak za mě jako klobouk dolů vlastně v tomhle tom, co předved. A to je do jistý míry podle mě odrazem toho, jakým způsobem trenér Radim Rolík tu soupisku složil, že do posledního zápasu mohl naskočit hráč, který vůbec nebyl v zápasovém zápřehu, stejně tam naskočil a vypadalo to, že se nic neděje, že do toho týmu jako úplně bezproblémově patří, jako by odehrál celý turnaj. Takže to je jakoby jeden takový epizodní příběh z té soupisky. A jenom kdybych se měl vrátit ještě k té tvý původní otázce, ta soupiska od začátku vlastně ještě před turnajem byla poměrně kritizovaná. Radim Rulík a vlastně vedení hokejového svazu měli asi týden před turnajem tiskovou konferenci, která vlastně i některými hokejovými odborníky byla hodnocena jako nepříliš povedená, trošku jsem skákali do řeči a vlastně ten tým, který vybrali, tak sice jako zvolili asi to nejlepší, co mohli v danou chvíli, nebo to, co usoudili, že jsou ti nejlepší hráči, kteří mají reprezentovat Českou republiku, ale přece jenom asi jako vždycky, jako každá nominační tisková konference vzbudila kontroverze z toho důvodu, koho vynechali, koho opomněli a naopak. Mm-hmm. A mluvilo se například o tom, že třeba česká defenziva až na mladýho obránce Davida Špačka je složená jako z poměrně velmi starých hráčů, že téměř jako všem bylo nad 30 let a že tedy Rulík vsadil na ty zkušené hráče, že opomenul mladší. Což možná jako na tom domácím šampionátu se neukázalo jako špatná volba, protože přece jenom chodí na to 800 tisíc lidí, je tu nějaký tlak veřejnosti, fanoušků a Rulík se asi rozhodl, že dá přednost těm starším, těm zkušenějším, kteří to spíš ustojí. Myslím, že jako tím spíš po včerejším výsledku si může gratulovat, že to rozhodnutí bylo vydařené. A ještě bych rád doplnil, že potom, co přijeli posily z NHL, na druhou polovinu turnaje, řekněme, Martin Nečas, David Pastrňák a Pavel Zacha, tak se dá říct, že vlastně z toho, co měl Rulík k dispozici na výběr do toho týmu, on opravdu jako především, co se týče těch útočných řad, on poskládal to nejlepší, co mohl, i vlastně z hráčů, kteří hrajou v zahraničí v NHL. Mm-hmm. Z těch, co vypadli, chyběl akorát hokejista Tomáš Hertl, který si myslím, že na turnaj nedostal, který ho nepustili ze zdravotních důvodů, ale co se týče vlastně těch nejlepších útočníků, co hrajou v NHL, ti, co pak přijeli a posílili ten tým na druhou půlku šampionátu, to byl opravdu ten nejlepší výběr z českých hokejistů, který máme. Takže myslím, že i to přispělo... Nejlepší výběr na světě. Ano, přesně tak, to jsem právě chtěl říct, že i to přispělo k tomu, že pak ten český hokejový tým mohl slavit zlato. Tomáši, co je důležitější? Je důležitější, jestli máme perfektní hokejisty, anebo jestli dokážou skvěle spolupracovat. Jo, kdybychom prostě jenom dali na led vynikající hokejisty, tak to nestačí? No asi ne, ale jak říkám, jako nejsem hokejový trenér ani hokejový expert, takže nevím, jestli to dovedu kvalifikovaně posoudit, ale jenom s nějakou jako amatérskou znalostí týmových sportů a chci podotknout, že teda hokej jsem jako nikdy jako jinde než na rybníce nehrál. Jo. Tak jako z mýho pohledu jako nestačí ani jedno samo o sobě. Že si myslím, že se to právě musí potkat, že to musí být ta týmová soudržnost, což je vlastně jako atribut, který je nějakým způsobem schopný vybudit a připravit ten trenér, respektive jeho realizační tým, který vlastně, jak sám trenér upozorňoval, byl letos jako jeden z nejširších v historii, takže trenér pak jako oceňoval, že aspoň se mu to jako nevymstilo, že si sebou vzal vlastně tolik lidí do realizačního týmu. Mm-hmm. No a potom to, že tam jsou nějaké individuality, ty potom rozhodují zápasy v klíčových chvílích. To je třeba případ zmíněného Davida Pastrňáka. Ten sice přijel na druhou půlku turnaje, jak včera přiznal i se zraněním. Doktoři mu doporučili, že by měl jít na operaci. On přesto přijel, chtěl hrát na to mistrovství světa a tři zápasy se mu nedařilo, nebo to je silný slovo. To teď mě za to někdo bude asi chytat jako na sociálních sítích, protože přece nejsem ten hokejový expert a říkám, že se mu nedařilo. Ne. On hrál dobře, ale nedařilo se mu bodově. On nebyl produktivní, neměl nahrávky, nezaznamenal góly. A vlastně schoval si to až do toho nejdůležitějšího momentu. A tam se přesně projevila vlastně ta jeho šikovnost, ta individuální kvalita, kdy vlastně to finále vítězným gólem rozhodnul. Já nevím, jak ses dokázal skritizovat sám, takže teď už vlastně nikdo nemusí kritizovat. Děkuju. Já jsem tomu chtěl předejít právě. Pro český tým je to každopádně první místo na domácím šampionátu po 39 letech. A od slov různých sportovních expertů padalo, že Česko už by potřebovalo takové další jako Nagano. Bylo tohle další Nagano? No a já bych tady jenom doplnil, že to jako nepadalo ze slov různých expertů. On to včera prohlásil prezident Petr Pavel, ano. Když přišel a teda nic proti jako prezidentovi erudici, ale taky bych neřekl úplně, že hokejový expert. A tak říkají všichni Češi jsou experti. Dobře, na hokej, tak asi je prezident. No. A já teď nevím, jaká byla otázka, jsem se nechal umíst. No jestli tohle bylo další Nagano? No nebylo, protože Nagano byla olympiáda. To byly olympijské hry, které jsou jako jednou za 4 roky a vyhrát olympiádu je přece jenom, nebo takhle, nevím, jestli to je víc než mistrovství světa. Jako zlato z mistrovství je super, ale už jenom tím, že hokejový mistrovství světa se opakuje každý rok a olympiáda je jednou za 4 roky, tak z tohohle hlediska je to výjimečnější. Mm-hmm.
Na druhou stranu tím to vůbec nechci nějak snižovat. Tohle je jakoby fantastický úspěch a to, že to, co se českému týmu povedlo, to je vlastně super. A vlastně to dokládá i ta vlastně jako poměrně malá jako četnost takových úspěchů. Protože v hokeji, jo, Česko patří k těm úspěšnějším zemím. Jsme jako jedna, řekněme, z 16 zemí, která pravidelně se umístuje v top 8. Tyhle ty turnaje hraje a vlastně říká se, že hokej na té nejvyšší úrovni hraje jako část severní polokoule. Je to vlastně sport pro 15 zemí a zbytek světa to nezajímá. Ale jako v téhle úzké špičce, řekněme, jako Češi se pořád držíme s těmi nejlepšími, vlastně vždycky mezi nejlepšími 8. V samostatné historii se nikdy nestalo, že by Česko skončilo hůř než 8. Když jsi zmiňoval prezidenta Petra Pavla, který včera v kabině schytal takovou spršku šampáněm, tak on v té kabině mužstvu taky řekl tohle. Tahle země bohužel se dokáže shodnout jenom na tom, když se nám zadaří nějakým profilovým sportu, a to je třeba OK. A i kdyby to mělo být jenom na chvilku, že aspoň chvilku jsme hrdí na to, že jsme Češi, tak to za to stálo. A je to vaší zásluho a velký dík za to. A tady mě zajímá, vlastně jako jak důležitá je v té české společnosti ta funkce hokeje, že na chvíli obrovskou část národa dokáže spojit. A je to tak teda, že jsme hokejový národ? A nebo se prostě nadchneme jenom tehdy, když o něco jde a když se nám daří? Jako asi to je důležitý a vlastně to, co prezident říká, asi to neříká náhodou, protože často padají slova o různé polarizaci společnosti, o tom, jak si lidé nerozumí navzájem, jak je společnost rozdělená. Myslím si, že bez ohledu na to, kdo má jaké politické preference, tak jako je fakt, že prostě České republice fandí každý. A je úplně jedno, jestli jde o krasobruslení, a nebo vlastně nemusí jít ani o sport. Jo. Nebo když už jde o hokej, tak na tom se prostě jako lidi shodnou. Ale vlastně myslím si, že napříč politickým spektrem je úplně jedno, jako vlastně koho kdo podporuje, tak vlastně myslím si, že každý se shodne na tom, že chce, abychom měli prostě špičkovou českou vědu, špičkový český sport, ano, který bude dosahovat úspěchů v hokeji i v lacrosu. A například jako špičkový hudebníky, špičkový umělce, který budou té České republice dělat dobrý jméno v zahraničí. Tohle se teď podařilo hokeji, českým hokejistům, kteří jsou vlastně jako jednou takovou jako důležitou složkou tohodle celospolečenského mixu, který České republice dělá nějakou image. Teď se taky českýho hokeji. DNA, ne? Evidentně. Já jsem to mega, možná ano. Já jsem to úplně fíloval s těma klukama, co šli s tím vyvětralým pivem. Já jsem šel do práce a oni z hokeje v 11 dopoledne. Jo, jako dost možná ano. Je to tak, že prostě hokej, a teda hokej v situaci, kdy se daří, sjednocuje český národ. Pak zažili jsme roky, kdy se národnímu týmu tolik nedařilo. Byla to taková hubená dekáda mezi lety 2012 až 2022, kdy český národní tým nepřivezl žádnou medaili, byl poměrně dost kritizovaný, střídali se tam trenéři. V té době se konalo například i poslední mistrovství světa v České republice 2015 v Praze a Ostravě. Tam tehdy Češi hráli dobře. Skončili čtvrtý, skončili bez medaile, a což byla trochu škoda, trochu smůla, ale to bylo jako poměrně povedené mistrovství a taky to vzbudilo obrovský zájem. To, že Češi hráli dobře na domácím šampionátu, zbořilo to právě tehdejší návštěvnický rekord, který to letošní mistrovství ještě o nějakých teď odhadem asi 50 000 fanoušků překonalo. Když se bavíme o tom, jak dlouho nám to nadšení vlastně může vydržet, tak si říkám, kdo si ještě dneska vzpomene na to, že třeba české hokejistky získaly bronz hned dvakrát po sobě v roce 2022-2023, dokonce taky porazily Švýcarky. No, jasně, to je věc, o který mluvíš, která se stala loni a letos jakoby takhle. Myslím, že v té hokejové komunitě je to velmi oceňovaný. Ten, kdo se tomu věnuje, tak samozřejmě jako to bude jako velkou věc. Bavíme se o široké populaci. Ano. A ty mluvíš o věci, která je rok stará. Já si myslím, že tady to bude trvat týden, dva týdny a za dva týdny už se bude pokračovat dál, jako by se nechumililo. No pozor, nejenom, že je rok stará jenom, ale hlavně jde o ženy. Taky. To je druhá věc, ke které jsem se chtěl dostat. Ono vlastně krátce před mužským hokejovým mistrovstvím světa se hrálo i ženské mistrovství světa, ale zkrátka jako nemělo zdaleka takovou pozornost, jaká se dostává tomu mužskému. Zčásti i proto, že to se hrálo někde v zámoří, tuším, a tohle to se hraje prostě doma v České republice. Dobře, ale tak pokud se nepletu, tak příští rok v dubnu bude mistrovství světa na domácí půdě v Českých Budějovicích. Přesně tak, Filipe, máš úžasný přehled a já oceňuju, jaký jsi fakt jako dneska fakt tady působíš jako v roli takového sportovního moderátora. Nemluvil jsi náhodou někdy třeba s Robertem Zárubou, že byste jako ne, ale hodně jsem ho naposlouchával ještě v posledních týdnech.
že on si vybíral novýho parťáka, s kým by komentoval, tak kdyby třeba hledal někoho dalšího do tandemu, tak... Kdyby Voráček už nemohl. No, kdyby měl třeba vymluvený hlasivky nebo tak. Já mám ještě dobrý příjmení, Titlbach, to byl tenkrát takový sport. Nevím, jestli je dobrý nebo ne nakonec. No, byl to sportovní redaktor na Nově. No, mohl bys prostě navázat na tuhle tradici. Nicméně tím jsme uhnuli. Já jsem oceňoval tvůj přehled, protože máš naprostou pravdu. Příští rok se uskuteční ženské mistrovství světa v ledním hokeji a bude se konat, pokud se nepletu, v Českých Budějovicích. A jako uvidíme sami... Budou plný stadiony, budou plný ulice, náměstí, 15 000 lidí na Staromáku, bude prezident a premiér v Hledišti? To bych zrovna řekl, že jako možná jo, pokud chtějí jako politicky z toho vytěžit nějaký body, a to jsem cynik teď, ale myslím si, že jako je i v jejich zájmu, aby to nějakým způsobem vyvážili. To bych zrovna řekl, že jako ta politická podpora tam bude. Jako takhle, 800 000 fanoušků na ten šampionát jako jistě nepřijde, a to i vzhledem k tomu, že se to hraje v Českých Budějovicích, kde není tak velká hala jako pražská U2 Arena, ale jsem si jistý, že i kdyby se to hrálo v pražské U2 Aréně, že to pravděpodobně nebude tak našlapaný a tak vyprodaný jako tenhle ten šampionát. Proč? To je otázka na sociologa. Proč prostě táhne mužský sport a ne ženský? Protože to byl tradičně mužský sport, tradičně mužská aktivita jako historicky, a ten ženský sport se prosazuje až v posledních letech, nebo neprosazuje, on tady prostě byl vždycky. A Česko mělo vždycky jako úspěchy v ženském sportu, ale dejme tomu třeba především jako mezi individuálními sportovkyněmi, kdybych měl jmenovat, já nevím, Ester Ledeckou, Sáblíkovou, přesně, Špotákovou, Kateřinu Jemanovou a podobně. Takže řekl bych, že ta pozice... Už má halu za Sáblíková? Ne, a ona za chvíli bude končit kariéru, tak já nevím, jestli jako ještě budou stavět. To politice nestihli úplně. No, jako bylo to téma, ale ne. Co se týče jako ženského sportu, tam si myslím, že to asi nějakou dobu ještě potrvá. Vlastně stejně jako v ostatních společenských aspektech, kdy vlastně to vyrovnávání a vlastně sjednocování toho, aby mužská i ženská pozice, výchozí pozice byla stejná, tak to si myslím, že platí i ve sportu a i v hokeji to ještě nějakou dobu potrvá. Možná je to otázka celé společnosti. Když se ještě na závěr vrátíme k tomu obrovskému úspěchu, který dneska slavíme, tak co bychom si z té současné euforie měli podle tebe uchovat? No, to je dobrá otázka. Přemýšlím. Jako věřím, že spousta lidí si nebude chtít uchovat třeba dnešní ranní kocovinu. Tu budou jako chtít rychle zapomenout. Ne, ale myslíš nás jako fanoušky, nebo českou společnost, nebo hokejisty, nebo trenéra? No, asi si to přelož, jak chceš. Mířím na společnost. Já jsem si to myslel právě, to je další těžká otázka. Ne, jako co si z toho uchovat? No tak jako to, že je super být na stejný vlně. To, že je super prostě táhnout za jeden provaz. A když vidíš... Tak jak tě napadají adjektiva, že jo? Hrdost, jasně. Soudržnost. Samozřejmě. Jako... v téhle době... Přesně, je to jako jeden z mála okamžiků, kdy symboly... jak to zmiňoval prostě i prezident, je to jeden z mála okamžiků, kdy vlastně ta společnost se nějakým způsobem může semknout a sjednotit. No. Ale těžko říct, jak dlouho to vydrží. Myslím si, že jako, co by si z toho lidi mohli vzít, je prostě to, že jsou nějaké věci, u kterých stojí za to prostě se semknout právě takhle. A vlastně v takových situacích, že je vlastně jako dobrý dát nějaké odlišnosti stranou. Že prostě přece jenom, i když prostě nějaké odlišnosti mezi sebou jako lidi máme, tak jakože není vždycky nutný jít kvůli tomu se do krve zhádat a podobně. No. Jakože můžeme na tom Staromáku a ostatních náměstích i slavit, nejenom se hádat. Jo, určitě. Jako ono to asi nebude trvat dlouho a bude tam nebo na Václaváku zase nějaká jako politická manifestace a demonstrace, která bude jako zase vyjadřovat odpor vůči něčemu. Jo? Ale na druhou stranu je to jednou za čas i hezký vidět, jak tam lidi manifestují pro něco a slaví něco, než že by proti něčemu protestovali. To se zas tak často nevidí a vlastně i díky tomu prostě ten sport má takové svoje kouzlo, že je schopný i lidi s odlišným zázemím a sociálním zázemím a podobně i názorem v tomhle takhle sjednotit. Tak to na chvilku uchovejme, protože za chvíli budou volby. Redaktor deníku N. Tomáš Linhardt byl mým hostem. Tomáši, moc ti děkuji a měj se. Filipe, díky za pozvání. Ahoj. A zdravím posluchače. Dlouhé čekání na 13. titul mistrů světa končí. Dnes to národní tým dokázal. Symbolicky se po trofeji pro světové šampiony natahují všechny ruce.
protože všechny ruce na něm měly svůj podíl. Ale některé větší, některé menší, ne. Ale všechny. Některé větší a menší ruce možná, ale každý si zaslouží. Následuje krátká reklamní pauza. Za chvíli jsme zpátky. Otevíráme Zlatou bránu, jedinečné události, která před vámi vykreslí historii našeho oblíbeného sportu. Výstava Národní galerie Na led vás provede od začátků bruslení na zamrzlých kanálech až po dnešní fenomén českého hokeje. Přijďte se podívat, jak se přepisovaly dějiny hokejového umění do paláce Kinských na Staroměstském náměstí. Více se dozvíte na ngprag.cz. A teď už jsou na řadě zprávy, které by vás dneska neměly minout. Evropská unie uvalila sankce na 19 lidí a jednu právnickou osobu v souvislosti s nedodržováním lidských práv v Rusku. Vyplývá to z informací diplomatických zdrojů ČTK. Omezení schválili unijní ministři zahraničí a očekává se, že Rada EU brzy zveřejní podrobnosti. Nejméně 2000 lidí je zasypaných po rozsáhlém pátečním sesuvu půdy na Papui Nové Guineji. Neštěstí mělo postihnout vesnici Kaokalam v provincii Enga. Slovenský premiér Robert Fico se cítí lépe. Uvedla to o víkendu nemocnice v Banské Bystrici, kde se politik léčí se střelnými zraněními po atentátu. Ministr vnitra Matúš Šutaj Eštok uvedl v rozhovoru se stanicí RTVS, že stav předsedy vlády je stále vážný, ale stabilizovaný. Bývalý poslanec TOP 09 Dominik Feri má do věznice v Teplicích nastoupit nejpozději zítra, informuje o tom Česká televize. Odpykat si má 3letý trest za 2 znásilnění a 1 pokus o něj. A šíření černého kašle neustupuje. Za poslední týden přibylo celkem 1428 nových případů. Celkem se tak už od začátku roku potvrdila nemoc u víc než 16 000 lidí. Ukazují to aktuální čísla Státního zdravotního ústavu. A na závěr ještě jízlivá poznámka. Závěr finále mistrovství světa v hokeji se sledovaností přes 3 miliony diváků se stal nejsledovanějším pořadem České televize od roku 2022. Počkejte, až se to dozví Jiří Strach. Já na to odpovídám, takže skutečně to nechme té vyšší režii. Příští šampionát na domácím ledu bude režírovat on. Místo Boba a Bobka budou po ledu skákat všichni svatí. A do brány dá Bohdalku. Teď je to příšerný. Vždyť je to proti zdravýmu rozumu. Náročné to samozřejmě je, protože Jiřině Bohdalové je takřka 93. Mm-hmm. Ježiš, to nejde. My padesátníci to zvládáme těžko a teď chceme po 90leté paní celodenní výkony, takže náročné to je. Kdo? Já si myslím, že nemají mozek. Naslyšenou zítra.